České republice padly hned 2 světové rekordy, a to ve skládání největšího pucle na světě. Jako prvnímu se to podařilo týmu z Lipové na Prostějovsku, který dával dohromady 32 000 dílků skoro 3 dny. Na začátku bylo přes 17 kg takovýchto malých kousků, na konci je skládačka, která má přes 5 metrů na délku. Její sestavení přitom bylo nesmírně náročné, protože v kresleném obrázku od známého Keita Haringa se stále dokola opakuje jen několik základních barev, a to bez jakéhokoliv stínování. Nedalo se to rozdělit tak, že by jsme to vytřídili podle barev a potom se skládal jeden obrázek. Muselo se začínat najednou na více obrázcích. Díra čep, tak to vyjáš tady, tak ten čep je posunutý trošku sem do strany. 50člennému týmu se nakonec původní španělský rekord podařilo překonat o více než půl dne za 68 hodin a 32 minut. Shodou okolností jsme se během natáčení dozvěděli o dalším rekordu z Miroslavy na Znojemsku. Tam prý jen o chvíli později ještě vylepšili čas z Lipné o další 3 hodiny. Lipenští ale mají v tom, kdo je lepší, jasno. Druhý tým z Miroslavy měl proti nám tu výhodu, že oni už jednou ten obrazec měli složený. Ať je to jak chce, hlavně, že rekord zůstává u nás. Jisté je, že teď budou mít oba týmy dost práce s hledáním vhodného místa, kam obří skládačku vystavit.